Zdravím vás, buchtičky a buchtičata, zdravím vás při prvním unboxingu na náš novej herní komp. Já jsem vám sliboval, že vám ukážu všechno, co jsem si do toho počítače koupil. Začal jsem výběrem základní desky a vybral jsem MSI Gaming M3B150. Tady ta základní deska od ostatních má výhodu v tom, že vytáhne maximální internet z vašeho routeru, tak abyste mohli perfektně hrát hry po internetu a perfektně streamovat bez jakýchkoliv problémů, takže rozhodně, pokud hrajete hry, máte chuť streamovat, tak vám doporučuji MSI Gaming M3. Takže to je základní deska, kterou jsem koupil. Jako procesor k základní desce jsem vybral jak jinak než Intel Core i7. Je to procesor řady 6700 a má 3,4 GHz. Tak to je procesor. Dále jsem vybral na střih a na streamování střihovací kartu od společnosti Avermedia, takže to je střihová karta. Dále zdroj jsem vybral 700 Hyper-M. Je to zdroj, který by nám měl naše dělo bez problému utáhnout. No a potom tady přišla velká pecká grafika od Gigabyte neboli od GeForce GTX 970. Je to 4GB grafická karta, je to totální raketa. Tak to je grafická karta. Procesoru jsem potom vybral speciální chlazení od Cooler Masteru, tak XL-ko. No a na naší bednu jsem vybral rozložení ventilátorů, který utáhnou veškerý ten chod. Tak, já jsem vám ale taky sliboval, že si trošku zasoutěžíme, a tak tedy právě dneska začne soutěž, která potrvá až do 10. února. Takže můžete soutěžit do 10. února o super ceny. Vybral jsem pro vás, pro začínající youtubery, tenhle ten superový mikrofon od Start. Tento mikrofon získal 92% kladných ohlasů ze 100. Že doufám, že začínající youtuber tenhle ten mikrofon přijme s láskou. To je mikrofon od True Stars. Pak jsme tady připravili, Asus věnoval do soutěže extra herní myš v hodnotě 1300. Je to Echelon a je to Laser Gaming Wall, tak doufám, že se vám taktéž bude tady ta myš líbit. Další myš, kterou pro vás věnovala společnost MSI, je to herní myš DS100, takže budete moci hrát tady tu červenou krásnou myšku. Já nevím, jestli to mám rozbalený, nebo jestli se mi to chce vůbec rozdělávat, nebudu to rozdělávat. No a o poslední cenu této soutěže je tady ta podsvícená herní klávesnice, kterou vám možná asi nejspíš můžu ukázat, protože jsem se na ní koukal. Ještě je ale zabalená, takže tady ta krásná klávesnice může být vaše. A k tomu ještě budeme hrát o poukaz na hru Rise of the Tomb Raider. To je tak asi všechno, teďka se koukneme na to, jak vypadá náš Phantom. A pokud máte chuť soutěžit do určitého dne v únoru, tak se podívejte pod video, protože v informacích máte napsané veškeré informace o této soutěži. Těším se na vás od příštího týdne odpoledne na první testovací livestream na Twitch TV a na YouTube. Tak čau.